Radnice vítala nové občánky. Probíhá výstava obrazů architekta Miloše Bílka. Města soutěžila v závodech dračích lodí. Navštívíme poslední dětský tábor. Příjemný den, milí diváci. 38. týdnem v kabelové televizi Štětí končí seriál návštěv dětských táborů, ale pro město tím začíná Evropský týden mobility, ze kterého již teď připravujeme nové reportáže. Vítám vás při sledování událostí posledních dnů. Začínáme prvním poprázdninovým vítání nových občánků. Úterý 9. září si do kalendáře poznamenali rodiče 12 našich nejmenších obyvatel. Obřadní síň městského úřadu se stala místem slavnostního aktu. Vítej na světě, maličký. Jakoby našeptával pohled do obřadní síně městského úřadu, kde čekala na nové občánky dřevěná kolébka. V úterý 9. září měla paní starostka opět milou povinnost přivítat nové človíčky mezi občany města Štětí. Slavnostní akt zahájili děti z mateřské školy Klubíčko. Pásmo básní věnované miminkům a jejich rodičům sklidilo úspěch. Do pamětní knihy na matrice byly zapsáni. Sára Kovačevičová, Matyáš Suchan, Lukáš Volák, Lorelai Foglarová, Patrik Horálek, František Lang, David Urbánek, Adriana Balogová, Anna Běloubková, Lenka Holešovská, Jakub Motejl, Jan Vála. Milí rodiče, teď bude vaše miminko radostně objevovat vše nové a hrát si. Dovolte, abychom i my vám popřáli hodně zdraví a šťastné chvíle strávené společně. Po 5 letech tu máme opět výstavu známého štětského architekta pana Miloše Bílka.
Výstava se nachází v městské knihovně a soubor vystavovaných kreseb dokumentuje stav našeho životního prostředí v posledních 30 až 40 letech. Zachycuje nejen jeho nedostatky, ale také jeho krásu. Jakou technikou a co pan Bílek rád maluje, nám poví on sám v následujícím příspěvku. Přijali jsme pozvání pana inženýra architekta Miloše Bílka, který je spoluautorem projektů, jako je městské koupaliště, městská tribuna na Husově náměstí nebo sportovní areál. My také víme, že malujete a to je vlastně důvod naší dnešní návštěvy. V městské knihovně pořádáte výstavu, kterou jste nazval Bilancování architekta. Řekněte nám o ní něco. Co se týče toho bilancování, tak mám k tomu dobrý důvod, protože koncem července jsem se dožil 85 let a to je o hodně víc, než jsem doufal, když jsem ve 30 letech dostal obrnu a ochrnuli mi obě nohy. Moje celoživotní úsilí bylo na poli architektury. A já jsem ji dělal tak, jak nás to naučili hned po druhé světové válce profesoři v pražské vysoké škole. A součástí každého projektu byl také perspektivní pohled. A k tomu jsme si museli nakreslit prostředí, ve kterém to bylo. Tenkrát ještě dlouho nebyly digitální fotoaparáty a počítače. No a jak vypadla vždycky ta perspektiva, tak to byla taková povinný výkres, tak jsme si dělali i výkresy pro radost. A mně to zůstalo celý život a vytvořila se vlastně velká kupa obrázků, které nyní bilancují a předložil jsem je na té výstavce také širšímu obecenstvu. Jakou techniku jste použil? No, my jsme kreslili na kladívkový papír anebo akvarelový papír. To se týkalo hlavně kreseb prováděných akvarelem nebo křídou nebo hrudkou. No a základní tvary se kreslily měkkou tuškou nebo tuší nebo hrudkou. No a tak to z toho vypadlo něco, co se povedlo a hodně toho, co se nepovedlo. Jaká jsou vaše oblíbená témata obrazu? Co jste jimi chtěl vyjádřit? Tak začínalo se krajinou. Do krajiny jsme umisťovali objekty. Do krajiny nebo do ulice. A ten počátek, ten záběr, co bylo povinný jako perspektiva, to samozřejmě šlo o to, aby se ten objekt do toho prostředí hodil. No a postupně samozřejmě, jak se vybírali témata pro radost jenom, no tak to byly hlavně objekty uliční a krajinné. Krajina, krásná krajina, když je, tak ta zaujme a tu jsem rád maloval. Byl jste také kronikářem města Štětí, vydal jste knihu Historie města Štětí a teď také připravujete novou knihu. Řekněte nám něco o ní. Na objednávku města Štětí, obecního úřadu Snědovice a Račice a ředitele sport areálu Račice dávám dohromady materiál pro publikaci,
která by zachytila širší Štětsko a vylíčila osudy a příběhy celkem 21 obcí. Tahle ta publikace by měla vyjít v roce 2009, kdy uplyne 460 let od povýšení městečka Štětí na město. Výborným spolupracovníkem je hoštecký grafik pan Libor Benda, který provádí grafickou úpravu a fotodokumentaci. A jeho přínos v knize je velmi užitečný. Moc děkuji za pozvání, přeji vám hodně sil a zdraví do dalších let a vás diváky bych chtěla pozvat, přijďte se podívat do městské knihovny na výstavu, která probíhá celé září, určitě to za to stojí. Příznivci kolektivního soutěžení a dobré zábavy, kteří poslední srpnový víkend zavítali do Račic, si přišli na své. Sobotní den provázený nejrůznějšími druhy vodáckých sportů a veselou náladou, ke které velkou dávkou přispělo krásné letní počasí, se opravdu vydařil. Kdo si poslední prázdninový víkend udělal čas a zavítal do sportovního areálu v Račicích, ten neprohloupil. Sešlo se tady plno měst a firem Ústeckého kraje, aby porovnali síly a práci týmů na jiném poli, než jsou všichni zvyklí. Dobrý den, pane hejtmane, s kým jste dneska dorazil do Račic? Já sám. A viděla jsem, že doprovázíte nějaké týmy na lodích, které to jsou? Samozřejmě doprovázím na lodích všechny týmy našich měst. Komu fandíte nejvíc? Nebo jak vidíte šance vašich měst? To jsem se ještě nezamyslel nad tím, kdo by mohl vyhrát. Jak na vás působí atmosféra tady té akce? Tak atmosféru, tu jsem předpokládal, že bude skvělá, že tu bude dobrá nálada, a proto jsem taky tu myšlenku vůbec uspořádat takovýto výjimečný turnaj podpořil. A že nejste sám členem nějaké posádky? My jsme spíš to taky trošku jako organizovali, takže nemůžete dělat oboje najednou. A opravdu jsme na to uvolnili nějaké peníze a my jsme tady spíš teď o to, aby jsme se podívali na to, jestli to, že jsme ty peníze do toho dali, jsou správný. Spíš záleží na tom, jak se budou bavit účastníci, a je to opravdu ne o sportu, o zábavě, o tom, aby se potkali starostové nebo členové rad měst nebo i normální řadoví občané, prostě koho si ty jednotlivá města přivezly, a myslím si, že to bude skvělá zábava a doufám, že je to vlastně zahájení takové nějaké tradice a že to bude každý rok. Na jaře startovala poprvé posádka města Štětí a skončila na 24. místě. Zajímalo nás, zda v pozměněné sestavě zhodnotí nabité zkušenosti a dokáží zajet lepší čas. V tomhle rozjezdu jste byli čtvrtý, jak je to možný, o stupeň níž než v předchozím? No, já myslím, že ještě není rozhodnuto, protože rozhodující bude čas, takže pokud jsme měli v té první jízdě lepší čas než teď, tak je pravděpodobný, že ještě jsme neklesli na horší místo. Čeká vás ještě jeden závod, jak vidíte vaše šance? No, teďko v každém případě bude záležet, jak jsme se umístili v celkovém pořadí po těch dvou rozjížďkách. A když se nám teďka podaří být v té, řekněme, první polovině toho pole, tak už určitě neklesneme níž, takže ty naděje pak v tom finále už jsou takový docela dobrý. Jak jste dávali dohromady mužstvo, tým? Tak mužstvo oproti tomu květnovému závodu je obměněný asi tak ze 2/3, protože řada kolegů nemohla se účastnit, takže takový základ je lidi, kteří dělají na městě nebo spolupracují v nějakých organizacích při městě, no a potom to byli už známí kamarádi, ale veskrze jsou to Štěťáci. Co doping? Doping, ten se tady naštěstí nekontroluje. Prá!
právě jste dojeli, co říkáte vaší posádce? No, posádka je výborná. Já teda, byla to moje premiéra u těch bubnů, takže jsem měla nejdřív co dělat, abych se udržela vůbec na sedačce, ale myslím, že jsou výborný. A když koukáte dopředu, poslouchá vás posádka, jedou podle toho, jak vy udáváte tempo? No, tak je to tak, že já udávám tempo podle těch prvních dvou, a ty ostatní pak se musí chytnout toho před sebou, takže je to spíš takhle teda. A kdo je nejsilnější článek v lodi? No, nejsilnější jsou určitě ty první dva, na těch prvních dvou sedačkách. Měli jste možnost nějak trénovat před závodem? Jasně, trénovali jsme včera, jeli jsme asi 3 rozjezdy a jeli jsme tak asi 500 metrů jsme najeli. Ale my už jsme ale zkušený, protože my jsme posledně skoro vyhráli. A kdo tedy vyhrál letos? Cenu za první místo si odvezla kovovýroba Hofmann z Moravy. Druzí skončili chomutovští draci a třetí místo patří domácím račicím. Nové složení posádky města Štětí se přece jen vyplatilo a postoupilo o 3 příčky na 21. místo tabulky. Tak my jsme moc krát rádi, že se zase dračí lodě vrátili sem na kanál do Račic v rámci tohohle projektu, který jsme nazvali H2 Open. A taková specialitka, ale teď tady proběhly samozřejmě závody dračích lodí, Český pohár a Dragon Boat Grand Prix, tak jak jsou sportovci a diváci zvyklí, ale proložili jsme to i vloženým závodem veslařů a zároveň i kánoistů. Takže je to prostě ukázka toho, jak se dá na vodních sportech využít tenhle ten areál a my jsme rádi, že přišlo tolik lidí, že nám vyšlo počasí a že se to povedlo. Která města se zde prezentovala? Součástí tohoto závodu byl vložený závod měst, kterého se účastnili zejména ty z tohohle z toho Ústeckého kraje, město Štětí samozřejmě, Děčín, Klášterec nad Ohří, Varnsdorf, Litoměřice a určitě jsem ještě na někoho zapomněl, ale bylo jich spousta. Viděli jsme zde i nějakou mezinárodní delegaci, chystáte něco nového do budoucna? Přesně tak, my připravujeme, nebo můžu to říct i jinak, jsme strašně potěšení tím, že jsme vyhráli kandidaturu na pořádání mistrovství světa v příštím roce, 26. až 30. srpna by se to mělo konat. A byla tady právě delegace z Mezinárodní federace dračích lodí, sám prezident Mike Heslem přijel společně s prezidentem Evropské federace Alanem van Kobergem a sledovali, co a jak tady se děje, když je akce dračí lodě. Viděli to už předtím, ten kanál navštívili, ale takhle v akci je to úplně o něčem jiným a byli úplně uchváceni atmosférou a tím, kolik lidí se tady tomu věnuje. A blíží se samotný závěr, mohl byste nějak krátce zhodnotit dnešní den? Já myslím, že to počasí, to je vždycky obrovský úspěch pořadatelů a jsme se rozhodli, že už nebudeme dělat závody, když bude ošklivo a zatím se nám to daří a myslím, že lidi se pobavili. Za chvíli začne slavnostní vyhlášení, teď probíhá Český pohár na dlouhý tratě a pořád se lidi smějou, bavějí, takže my jim děkujeme, že jsme mohli pro ně zorganizovat takovouhle akci, při které se bavějí. Já vám děkuji za rozhovor, nashledanou. Já taky děkuji. V našich zprávách jsme vás postupně seznámili s některými letními tábory. Byli jsme v Čimelicích, v Kamenecku a ve Zvířeticích. Za posledním táborem jsme se vydali do Vyskeře u Turnova. Všudy přítomné pískovcové skály na severu Českého ráje obklopují malebné údolí, kde se rozkládá letní tábor. Na toto místo jezdí už mnoho let Tomáš Ryšánek, učitel základní školy Tomáše Garrigua Masaryka. Pro 52 štětských dětí připravil originální program. Poslední tábor, který jsme navštívili, byla Vyskeř v Českém ráji. Tomáši, už dlouho před táborem si děti scháněli knoflíky, proč? To je hlavní téma letošního tábora. Hrajeme si celotáborovou hru Knoflíková válka podle knížky, která byla kdysi napsána. No a děti sbírají knoflíky, aby potom v závěru tábora o ně svedli bitvu. A za co dostávají knoflíky? Knoflíky dostávají za vítězství v různých soutěžích, nebo i za účast, za pomoc v táboře, třeba za službu v kuchyni a tak podobně. Slyšela jsem, že podle počtu knoflíků si budou moct něco koupit. No, to je takový závěr. Tentokrát to právě bude trošku jiný. Nebude to takový klasický, že přinesou knoflíky a my jim za to dáme odměny. Oni jejich posledním úkolem je udělat si ve svých bunkrech, který si vybudovali v lese, závěrečnou hostinu. Takže oni za knoflíky dostanou prostě to, co budou chtít na tu hostinu a
co si za ty knoflíky koupí, bude jejich věc. Kromě této knoflíkové akce jsou ještě připravené jiné aktivity? No samozřejmě, jako každý rok děláme spoustu výletů do okolí, tady v Českém ráji je všude pořád kam chodit. Hrajeme si večer táborové pošťáky, protože letos máme 15 let výročí táborů, tak z každého tábora jsme vybrali jednu scénku, při které předáváme poštu, tradiční táborové diskotéky a podobně. Ty cuchtle jedna, to se sluší na počestnou panu se jaké zázor s takovýmhle bovejdou. Babizno, nepřejít s nás, cvrklá, vošklivá, šeretná. Já babizno, já to myslím pro tvoje dobrojce, podívej, nebo chmejtníka jednoho hroznýho. Dětem se ukázka o paně a babě líbila, ale netrpělivě už čekali na rozdávání pohledů a dopisů. A Dámek Špaček za 5. Martinka Mikešová za 5. Ahoj Danečku, tak už jsme opět doma na Moravě. Se nám moc líbilo, to víš, na Moravě je samé víno, tak si konečně dám i pivo, samozřejmě plzeňské. Krásný pozdrav a 1000 pusinek jen pro tebe, už se vám to krátí, poslouchej a oblíkej se, je chladno, pusu mamče a taťka. A co za pár dnů je kam se chodit koupat? Za pár dnů můžeme buď tady v táboře bazénu, anebo tady nedaleko je rybník Věžák, což je takový pěkný rybník uprostřed Pískovcových skal, tak tam je taky krásný koupání. Aleši, co jsi tu všechno už prožil na tomto táboře? Tak jeli jsme někdy na kole, někdy jsme si vyšli na túru párkrát, pak jsme... A kam chodíte na túry? No, nejvíc do lesa, nebo někam i na hrady. A všude možně, kam si vedoucí smysly. My jsme byli na Valdštejnu, na Hradě Kost, na Hrubý skále a mně se líbila ta vyhlídka na Hrubý skále. A tobě? Mně se taky líbila ta vyhlídka a ještě se mi líbil ten Valdštejn, tam byl takový kostel. Tak. Koupání dobrý, teplý a není to ani moc hluboký, jinak hezky. A jak sem chodíte často? Tak, když jsme ve Vyskresi, tak... Teďkon jsme tady poprvé, jinak jsme minule taky šli. Záleží asi na počasí. No, záleží. Tomáši, vy zde hrajete nějakou celotáborovou hru, řekneš nám k ní něco? To se bojuje o knoflíky, sbíráme knoflíky, když něco uděláme, pomůžeme v kuchyni nebo tak. A teďka si je budeme přišívat na trička a zítra má být, jako my jsme rozděleni po vesnicích a má být o to bitva, takže si je budeme z toho trika trhat. Takže bude knoflíková válka. No, je to podle té knížky. Na počest naší návštěvy připravili paní kuchařky langoše. Kečup, sýr, česnek, marmeláda, povidla, šlehačka z kořice, hořčice, tím vším bylo možno langoše ochutit. Dneska k večeři jsou langoše, vy jste si dali bombu, co to znamená? Tam je sýr, kečup z kořice, hořčice, marmeláda, cibule, česnek, sýr, šlehačka. A můžeš mi říct, jak to chutná? No, hořce jinak dobře. Táborák patří neodmyslitelně snad ke každému táboru. Pohled do plápolajícího ohně, kytara a zpěv, to je ta pravá táborová nálada. Vrcholem dne byla stezka odvahy. Na jedno strašidlo jsme si zahráli i my. Ani žádný divný přiblblý prase. Oni tě jen vystrašili, ani nevystrašili. Jít sám tmou není žádná legrace, ale děti to zvládly a nakonec všichni odcházeli do tábora s úsměvem na rtech. Hrad Humprecht byl cílem celodenního výletu dvou prostředních oddílů. Ti nejmenší za doprovodu nejstarších dětí zase vyrazili na Brandžeš, kde budou nocovat pod Čirákem. 2, 1, 3,
Vážení spoluobčané, dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji pozval na akce, které chystáme příští týden v souvislosti s evropskou kampaní Týden mobility a Evropský den bez aut. Město Štětí se k této akci přihlásilo letos poprvé. Přiřadili jsme se tak po bok Litoměřicím, které tuto akci již dělají několik let. A smyslem této kampaně je vlastně upozornit na to, že sílící doprava lze realizovat i jiným způsobem než takto auty, jak vidíte na této křižovatce, ale že bychom měli vytvářet podmínky i pro další způsoby dopravy, jako je doprava cyklistická, pěší, na inline bruslích, na koních a tak dále. Chci hlavně upozornit na dva dny, jednak v úterý 16. září se bude konat odpoledne na náměstí od 14:00 bohatý program zejména pro děti a mládež, protože budou moci si zasoutěžit, vyzkoušet si jízdu na kole, jízdu zručnosti, když se jim povedou absolvovat také testy dopravní, tak získají řidičák na kolo. Budou si moci vyzkoušet první pomoc, budou tam ukázky požární techniky a ani dospělí nepřijdou zkrátka, protože si budou moci vyzkoušet, jak to asi vypadá, když auto v 30-kilometrové rychlosti narazí do překážky. Budeme tady mít simulátor nárazu a ti dospělí ho budou moci vyzkoušet. Samozřejmě od 17:00 potom bude hlavní program, více zábavný i s různými ukázkami zásahu požární techniky, takže věřím, že se i poučíte z této akce. Druhá záležitost nás čeká za týden, 22. září je přímo Evropský den bez aut. Já bych na vás chtěl apelovat, pokud můžete, tak ten den nechte auto doma. Já věřím, že bude příjemné počasí, takže využijete svá kola a ještě před zimou necháte auto pěkně v garáži. My při té příležitosti budeme provádět uzavírku Dlouhé ulice, kterou chceme využít pro právě různé nemotorové sporty. Od 14:00 tam budou probíhat různé soutěže a potom od 16:30 vyzýváme všechny občany, kteří chtějí přijít s nějakým netradičním nemotorovým vozidlem, tak bude takzvaná mobiliáda, přehlídka všech možných způsobů dopravy vozítek, která nepotřebují motor. No a poslední informaci, kterou bych rád zdůraznil, která je pro všechny cyklisty, protože i cyklodoprava je pro nás prioritou. Od 10:00 toho pondělí 22. budeme provádět takovou cyklojízdu zde po Štětsku, po místních částech, takže pokud jste nadšení cyklisté, připojte se prosím k nám a od 10:00 od radnice startujeme. Délka té trasy bude zhruba 25 km a budeme využívat různé terény, takže není to vhodné pro silniční kola. Věřím, že se zapojíte a těšíme se na vás. Pěkný den. Obsah těchto zpráv je již vyčerpán a na řadě je loučení. Tak tedy přeji vám hezký zbytek dne a těším se brzy na viděnou. Takže v čase 15:55 odstartoval závod číslo 32, žáky nejstarší. Jak jsem už přinesla předtím, přizávky na zvou. Rolská závodnice na první káze, na druhé Lisa, Lidská jedna, třikrát Mělník, Poškrová Krizová Janičková a zadní dráha Dvorská, Kupusina Znamen. Vypadá, protože jsme trošku proměkaný prosobitováním. No, ale sedmička Krejzová Nikola. Pro ní závod vlastně teď už skončil. Takže a byl odstartován závod Skifu Junioru. Z rozjížděk dopolední se tam dostali do finále. Na dráze číslo 1 ČAC Roudnice Pilc Jan. Na druhé dráze bude Chemička Ústí Mlařík Marek. Třetí dráze Chemička Ústí Ondroušek Adam. Čtvrté dráze ČAC Roudnice Lef Richard.
páté dráze Mělník, Andrle, Jan a v šesté dráze Kondor Brandýs, Koloc Jakub. Tak se pojďte podívat, jak dopadne závod skifařů juniorů. Mají za sebou polovičku. Vypadá to dobře na domácího borce v dráze číslo 1. Dráha číslo 5, Andrle. A zadní dráha číslo 6, Koloc. No, uvidíme. Takže nám zbývá ještě posledních 100 metrů. Takže na prvním místě Jan Pilc, což je dobře, pojďme, ještě to necinklo. A je vidět, že Honza si ušetří síly. Takže jedna. Deset. Třetí zatím. Jedna, sedm. Tři. Mám u mikrofonu pořadatele závodu, nebo pořadatele dnešního závodu. Přibližte nám vlastně, co za závody kolem nás vlastně probíhá. Jsou to veslařské závody, roudnické sprinty, memoriál zasloužilého mistra sportu Františka Vrby, je to již 13. ročník. Sprinty jsou to proto, protože se jezdí na netradiční trati dlouhé 500 metrů. Jak probíhají dnešní závody? Dnešní závody díky počasí samozřejmě probíhají velice dobře, bez nějakých větších problémů. Úraz žádný nebyl? Úraz nebyl žádný, na vodě se jich tolika nestává. A jak se vede našim reprezentantům, tedy myslím tím roudnickým? No, naši závodníci získávají i vítězství, mají několik vítězství a většinou se umístí všichni ve finálových závodech. Zanedlouho bude konec závodu, co je takovým tím zlatým hřebem? No, zlatým hřebem dnešních závodů je právě skif mužů, který je vypsán jako ten memoriál zasloužilého mistra sportu Františka Vrby. Komu dává ten největší šance? No, takže tady již dvojnásobný vítěz Václav Zita z pražské Slavie, takže uvidíme, nenecháme se překvapit. Máme nějaké žhavé želízko taky, máme nějakého konkurenta? No tak za nás tam pojede Martin Suchý. A jak to vidí Martin? Samozřejmě by vyhrát chtěl, ale je jiná váhová kategorie. On patří do těch lehkých váh, než to Václav Zita je váha klasická. Nicméně je to pro něj každopádně zkušenost a taková se také počítá. Určitě. Můžete našim divákům přiblížit, kolik vlastně klubů se dnešních závodů účastní? Dnešních klubů se včetně nás zúčastnilo 13 a je to celkem zhruba kolem 190 závodníků. Kdo je nejdál? Kdo to má k nám nejdál tedy? Z těch, co jsou tady, tak nejdál je asi veslařský klub z Berouna. Takže než se kluci vydýchají a pozdraví soupeře. Takže Honzo, ty jsi si vlastně převzal medaily, jak se dělo? No, jelo se mi docela dobře, jenom tady ke konci už docházely síly. No. A to jako, že jsi to na začátku připál, nebo proč? No, ne, jelo se mi dobře, bylo to lehčí, než jsem čekal, jenomže už jsem měl druhý závod dneska, tak se to projevilo. No a prozraď, jak jsi dopadl v tom prvním závodě? No, to jsme vyhráli, to ještě s kolegou na dvojskifu. A byl lepší ten první, lehčí ten první závod, nebo tenhle druhý? No samozřejmě se mi lípil ten první, kdy jsem měl víc sil, že teď už to bylo zlý. Kolik času věnuješ tréninku? No, týdně kolem 10 hodin, někdy víc. A stačí to? No tak zatím mi to stačilo, ale samozřejmě, že budu se přidat. Kde je tvůj největší soupeř dneska na tom závodě? No tak to byl z Mělníku Jan Andrle vlastně, no to je takový skifař tady, juniorský, dobrý. A věděl jsi, že mu to dáš, anebo jsi čekal, že tím to může dát on? No spíš jsem čekal, že mi to dá on, ale já jsem věřil, že mu to tam dám já. Takže hodně štěstí do příštích závodů a měj se hezky, ahoj. Ahoj, děkuju, nashledanou. Protože jeli jenom 4 lodě, tak jenom časově od první dráhy. Roudnice Litoměřice, Suchý Martin, Suchá Nebí.
Louny, Pilní Chikoš, Ústín, Rovnice Litoměřice, Tomek Šindelář, Zavištětí Vrány Vrány. Tak. Takže za vás se domenujeme, pan Bartoš připraven. Nám pustí do dráhy. Tady pro vás něco máme připravenýho. Juniory. Pro oba. Máš tušky, já mám víno. Využívám příležitosti, pánové. Jak se dopadli? Na prvním místě. A jak se dneska jelo? A jo, tak šlo to, počasí přálo. Ptáčkové zpívaly, prostě krásné podzimní počasí. Co bylo nejtěžší? Já nevím, asi tak vydržet s ním jet na lodi. Co jste dostali? No, vypadá to na něco dobrého pití. A... To mrkněte, co to máte? To, já když to ukážu, jak to někdo vypije. To je tak roudnický víno, no. Spokojený? Určitě. Tak si nechte chutnat, chlapi, ať vám může. Děkuji. V prvním zářijovém motortypu se hned dvakrát podíváme na závodící traky. Jednak na dosavadní úspěšné tažení týmu Bagheera letošním evropským šampionátem, které vyvrcholilo historicky největším úspěchem při domácím závodu v Mostě. Ale podíváme se také na zcela novou podobu track trialu, která se představila v Milovicích. Jiří Mičánek junior se v Belgii dočkal vítězství v Porsche Super Sport Cupu. Ohlédneme se i za nedávným evropským šampionátem v driftech u nás v Praze, kde se ve finále utkali dva Češi. Vrátíme se také k amatérské soutěži Rally Vysočinou. I za úspěšným startem českých posádek na nedávné Baja Hungária. Novinkou z dopravní tématiky je to, že dálnice máme již brzy platit elektronicky. Vrcholem sezóny u nás pak nepochybně byla zlínská Barum Rally, zařazená již tradičně do šampionátu IRC, kterou Motortyp zahájíme. Žádnému z fandů jistě neuniklo, že se závěrem srpna i prázdnin je minulosti také Barum Rally Zlín, tedy nejvýznamnější soutěž u nás, zařazená kromě jiného do šampionátu mistrovství Evropy a IRC. Ve Zlíně se na jejím startu objevilo 11 jezdců FIA B a více než 20 vozů nové kategorie Super 2000.
Kromě toho jistě stojí za zmínku i fakt, že zatímco na červencové Bohemii byla na startu k vidění bílá Fabie S2000, i když jen sobě stojící exponát vedle startovní rampy, na Barumce byl stejný vůz k vidění poprvé veřejně v akci. Byť jen v roli předjezdce, ve které se představil Jan Kopecký, a nutno zdůraznit, že první dojmy byly velmi dobré a Kopecký s Fabií jezdil výborně a taky pro diváky. Jen jím dosažené časy byly zástupci týmu Škoda Motorsport důkladně střeženy. Škoda jen, že tak Kopecký přišel o možnost dotáhnout do konce své průběžné medailové umístění v šampionátu IRC, které si vybojoval předchozími letošními starty, protože předjezdci samozřejmě žádné body nezískávají. Pořadatelé 38. ročníku soutěže měli v rukávu řadu velkých jezdeckých hvězd a startovní pole letošní Barumky možná bylo i nejkvalitnějším v dosavadní historii automobilových soutěží v České republice. I když mnozí diváci samozřejmě stále nemohou zapomenout na éru vozů VRC a na jejich řádění. Nicméně určitě se nejednalo o žádný Lancer Cup, jak se někdy přezdívá českým soutěžím. V letošní sezóně šlo navíc o nejkvalitněji obsazený podnik evropského šampionátu a prestižního seriálu IRC. Tolik vozů S2000 dosud nikde jinde nestartovalo. Do Zlína zaslalo přihlášky celkem 125 jezdců z 12 evropských států a na startu se nakonec objevilo 97 z nich. Téměř polovina posádek se pak ale nedočkala cíle, kam dojelo rovných 50 vozů. Tratě byly typické a tradiční, přičemž letos se po řadě let nejelo ve Slušovicích. Za to se vrátila RZ na Vsetínsku. Z našich předních jezdců se nejvíce očekávalo od Romana Kresty, Václava Pecha či Pavla Valouška. Kresta i Valoušek měli k dispozici špičkové Peugeoty 207 S2000, které nakonec obsadili v celkové klasifikaci první 4 místa a v nejrychlejší desítce jich bylo dokonce 8. Mimochodem do top desítky se nedostal žádný jiný vůz než S2000. Obrovské zklamání snad pro všechny fandy přišlo hned v úvodu první sobotní RZ-ty, tradiční Pinduly. Roman Kresta, který měl velké šance a ambice se blízknout i v absolutním pořadí, jen kousek za zatáčkou, kde před lety skončil s Peugeotem 206 VRC v příkopu, tentokrát dopadl daleko hůře. Předvedl v plné rychlosti několik kotrmelců a zapůjčený speciál totálně sešrotoval. Příliš dlouho si tentokrát nezazávodil ani úřadující a několikanásobný šampion Václav Pech, který byl v úvodu jednoznačně nejrychlejším pilotem produkčního Mitsubishi. Již na 5. testu jej ale vyřadila porucha převodovky, která ho zároveň připravila o veškeré naděje na zopakování titulu. Titul tak už má jistý Kresta, přestože mu Barumka nevyšla. Vybojoval jej jinak po zásluze, po 7leté pauze. Nejspokojenější z našich byl nakonec domácí Pavel Valoušek, který nakonec vystoupal až na skvělou celkovou 4. pozici. Absolutním suverénem se pak na Zlínsku stal po zásluze Belgičan Freddy Loix, který na 15 rychlostních zkouškách o celkové délce 263 km porazil druhého Francouze Valoise skoro o minutu. O 10 sekund více ztratil třetí Francouz Bouffier. Podrobněji se k Barumce ještě v motortypu vrátíme, ale zmínku již dnes si určitě zaslouží také Josef Peták za 8. místo i Roman Odložilík, celkově uzavírající nejrychlejší desítku. Výborně jezdil také již jistý okruhový mistr republiky Tomáš Kostka s puntem S2000 či Slovák Josef Béreš, vítěz skupiny A i třídy A6. Kromě Kresty havarovala velmi vážně také posádka Fiala Heindrich v rychlé pasáži na trojáku.
Jejich Lancer sice utrpěl značné šrámy, ale stav posádky byl brzy po nehodě stabilizovaný. Poprvé v tomto tisíciletí a po dlouhých 12 letech od dob králování Martina Koloce přijížděl letos zásluhou Davida Vršeckého český jezdec na domácí závod evropských traků na okruhu v Mostě v roli vedoucího jezdce v průběžném pořadí trakového šampionátu. David tak navázal na svého objevitele, učitele a zakladatele značky Bugyra v jedné osobě, zmíněného Martina Koloce, dvojnásobného evropského šampiona třídy Race Track z let 1995 a 96. Teď jsme vlastně půl závodu za půlkou, jsme před Mostem, to startovní pole je docela nabitý, takže to, že vlastně jakoby vedu ten šampionát, si myslím, že není úplně směrodatný k tomu, jak to dopadne, protože opravdu může být jeden problémový závod a z prvního můžu být třetí a už se tam třeba nemusím vůbec vrátit. Ale jako myslím si, že rozjetý to je asi nejlíp. Zatím asi takhle po vyvedenou sezonu jsem ještě neměl, takže já jsem nadšený. K tvým největším soupeřům patří parťák z Bagíry, předpokládám? Tak jako největší soupeř je loňský mistr Evropy Markus Besigr a předloňský Antonio Bassetto. Za zmínku jistě stojí, že již osmkrát se jezdci týmu Bagíra radovali z dublu v některém z podniků Evropského poháru tahačů. Naposledy se letos závodilo 6 týdnů před Mostem na německém Nürburgringu, kde se Bagíra těšila z vítězství ve všech bodovaných závodech. Ten mimochodem dorazil do Mostu jako vedoucí jezdec průběžného pořadí v sezónách 1994 a 96. Čas zasloužených dovolených strávili oba hlavní protagonisté českého týmu odlišným způsobem. Zatímco Švýcar Markus Besigr se věnoval práci v rodinné firmě a dlouhým výjížďkám na kole, David zvolil pokoření vln Indického oceánu a strávil 5 dní na silně rozbouřeném moři, proti kterým prý ve srovnání jsou starty a boje o první zatáčku úplnou silánkou. Tak já věřím, že bedna by mohla být, samozřejmě pokud by to bylo první místo, bylo by to něco úžasné, já jsem moc nikdy nevyhrál, vyhrál jsem kvalifikaci, ne hlavní závod, takže pokud by vyšla aspoň sobota nebo neděle s prvním místem, já bych byl úplně háčený. Most je nyní již minulostí a můžeme zatím alespoň krátce dodat, že se jednalo o historicky zcela nejúspěšnější víkend českého týmu. Vyhrál vše, co se dalo. V sobotu zvítězil dvakrát David Vršecký před Markusem Besigrem. V neděli následovali další 2 dubly, ale v opačném pořadí. Nicméně jezdci Bagíry si upevnili pozici v čele šampionátu a Markus si polepšil z 3. na průběžné 2. místo. Já musím říct, že Most mám moc rád. My jsme tam taky víceméně asi natestovali nejvíc kol. Jsme tam opravdu několikrát do roka, takže Most z mýho hlediska je asi hned po Nürburgringu. Prostě jeden je to doma, jsme tam za chvíli. Prostě opravdu jeden z těch nejlepších asi. Další 3 podniky se nyní konají vždy po 2 týdnech. Pojede se ještě v Zoldru, Le Mans a Charamě. Středočeských Milovicích, proslavených dříve především dlouhodobým pobytem ruských vojsk s těžkou technikou, se letos v létě jel historicky první závod, podobný slavné rally Paříž-Dakar. Jmenoval se Rally Track Trial a nic podobného se u nás zatím nejelo. Jak je již z názvu zřejmé, vycházelo se z rally, ale závodit přijeli těžké traky,
které obvykle mnohem rozvážněji a pomaleji jezdí track trial v těch nejnáročnějších terénech. Tentokrát šlo ale hlavně o rychlost a o jízdu na uzavřených rychlostních zkouškách. Na start milovického rally track triálu se v půlce července postavilo v 5 kategoriích dohromady téměř 30 posádek. Velké i malé nákladňáky, různé speciály, offroady, ale i třeba motorky. Závod byl rozdělen do 2 dnů. V sobotu se jelo 2 hodiny a v neděli se pak na poupravené trati jel hodinový závod. Na rozdíl od klasického track trialu byly v této soutěži nákladní vozy rozděleny pouze do 2 kategorií, to podle tonáže do a od 7,5 tuny. Vozy offroad se pak představily ve 3 kategoriích a možnost startovat dostali i endura a stále oblíbenější čtyřkolky. Naskýtala se tak možnost přímého porovnání rozdílu v jezdeckém umění řidičů malých osobních aut i třeba velkých 8-kolových vozů Tatra. Ve vlastní rychlostní sekci museli posádky najít co největší počet kol v dohodnutém čase. Po oba dny se v dopoledních hodinách jeli kvalifikace a odpoledne po nich následoval samotný závod. Celá koncepce nové disciplíny vznikla ve spolupráci s německými kolegy, kteří jezdí i menší závody typu rally a také jejich posádky touží občas po adrenalinu, tak trochu z jiné strany. Ostatně již v loňském roce byly některé závody v track triálu u nás zpestřovány takzvanými rychlostními sekcemi, kde se jezdilo na čas. Letos se podobný závod jel poprvé v Německu u Berlína v bývalém výcvikovém prostoru východoněmecké kontrarozvědky. Jeho trať byla dlouhá 14 kilometrů a vystřídali se zde všechny druhy terénů, počínaje lesními porosty, několika druhy silničních úseků a start a cíl byl v pískovně, která se podobala poušti, takže podle přímých aktérů v každém kole vypadal terén naprosto jinak než v tom předchozím průjezdu. Druhý soutěžní den se podle výsledků z rozjížděk v předchozím dnu startovalo v 3-hodinovém maratonu. Odpoledne následovaly soutěže v připravených sekcích, kde každá posádka předvedla i něco ze zručnosti a přesnosti. Třetí soutěžní den byl podobný. Samotný německý závod měl velký ohlas u posádek, kterých zde startovalo téměř 50, a nejinak tomu bylo i v případě české premiéry. Závod měl ohlas i u diváků, jichž přišlo více než 2000. V bývalém vojenském výcvikovém prostoru Milovice, nedaleko od Lysé nad Labem, tak pořadatelé vyplnili dlouhou letní pauzu mezi klasickými track triály. Základní myšlenkou bylo zkusit změnit klasický track triál na sport s větší dynamikou, vyzkoušet větší a hlavně dlouhodobější zátěž techniky a hlavně vyzkoušet, co to udělá s posádkami. Startovalo se ve 30-vteřinových intervalech a na trati byly k vidění i mnohé úžasné kousky, včetně dramatických předjížděcích manévrů. Mnoho strojů samozřejmě nevydrželo a jak se začala uvolňovat trať, začal letecký den nákladňáků. Ještě večer po poradě se závodníky, vzhledem k jejich protřeseným tělesným schránkám a únavě, pak pořadatelé rozhodli o zkrácení nedělního klání na 1 hodinovku, když původně se mělo jet podobně jako v sobotu na 2 hodiny. Pořadatelé prý nyní uvažují o pokračování, a to ještě dříve, než původně mysleli. Možná ještě letos na podzim. Určitě pak zase za rok. A zatímco letos byla trať asi 5-kilometrová, příště se jí organizátoři pokusí prodloužit možná až na 10 kilometrů. Mimochodem vzniká tak i šance pro další nadšence, kteří mohou připravit nějaký offroad, nákladní auto, motorku či čtyřkolku a přidat se. Alespoň stručně můžeme ještě zmínit i jména milovických vítězů v jednotlivých kategoriích. Stali se jimi Tauscher, Čermák, Koucky, Slunečkovi a trojce Wolf, Nový a Svoboda.
Jasné je ale také to, že minulostí je již také předposlední závod sezóny v Pískovně v Drnovicích nedaleko Boskovic, kde se jelo o posledním srpnovém víkendu. Posledním dílem šampionátu pak bude o posledním zářijovém víkendu závod na tradičně náročné trati v severočeské Chříči. Nedávno jsme hodnotili nevýraznou první půlku sezóny Jiřího Mičánka a Jiřího Janáka v Porsche Carrera Cupu a nyní je vše u obou mladíků jinak. Brňan se objevuje také v seriálu Porsche Super Sport Cup a na belgickém okruhu ve Spa se dočkal velkého výsledku. V sobotu skončil na druhém místě v konkurenci 42 vozů, když o vítězi rozhodovala až cílová fotografie. V neděli za hustého deště rovněž mezi 40 jezdci jezdil Mičánek po dobrém startu v prvním kole druhý. Hned v následujícím okruhu se ale probojoval na první místo a svůj náskok před soupeři postupně zvyšoval na konečných 9 sekund. Mičánek junior se tak v Belgii dočkal prvního absolutního vítězství v Porsche Super Sport Cupu a pochvaloval si krásný pocit ze stupňů vítězů, když slyšel českou hymnu. Vylepšil tak svůj největší úspěch z deštivého závodu v německém Oserschlebenu, kde dojel druhý ve své skupině a desátý absolutně. Východočech Jirka Janák zase definitivně skončil v Porsche Cupu a rozešel se na přání sponzora s německým týmem, přestože se blízkl třeba čtvrtým místem v Mugellu, ale splní si brzy jeden ze svých závodnických snů. Čekají ho dva závody v nejsilnější kategorii GT1 v prestižním šampionátu FIA GT a to se špičkovým vozem Aston Martin. Poprvé do něho usedne 5. října na okruhu v Nagaru, podruhé 19. října v belgickém Zoldru. Pro jezdce je to jedinečná příležitost stát se součástí špičkového týmu, jakým je Jet Alliance a jistě i motivace na další rok. Janák se objeví také na blížícím se brněnském závodu FIA GT, kde ale odstartuje s vozem Porsche RSR svého týmu K+K Motorsport v kategorii GT2. Do Astonu se bohužel posadí až o pár dní později. Mimochodem s tímto vozem Porsche RSR zajel výborně v srpnovém Mostě. Pražský Strahov dobře zná takzvaná kolečka v podání výkonných závodních vozů a s nimi spojené pálení pneumatik. To vše za velkého jásotu fandů. V průběhu tradičního pražského sprintu, který se jezdí vždy na závěr sezóny právě na Strahově, je to vyhledávaná podívaná a i proto se na akci sjíždějí desítky tisíc diváků i nejlepší čeští jezdci. Ideální prostory neušly ani pozornosti pořadatelů závodu v takzvaném driftování a tak se zde v půlce prázdnin mohla konat zajímavá česká premiéra. Diváků sice přišlo pár stovek, nicméně jistě by jich přišlo ještě více, kdyby vstupné nečinilo řádově 200 na jedinou osobu. Jinak se jistě jednalo o zajímavou i vydařenou akci. O prvním srpnovém víkendu pokračoval na Strahově již 7. závodem evropský šampionát v driftování, který byl zároveň součástí domácí metrostav série. Na startu nechyběl ani vedoucí muž průběžného evropského pořadí, ale pohár primátora hlavního města Prahy určený pro vítěze si nakonec po zásluze odvezl Matyáš Vaněk, jenž ve vyrovnané finále udolal dalšího našince Ladislava Bezoušku. Na startu se sešla téměř 30 závodníků, přičemž domácí drifterská špička měla možnost porovnat své síly a jezdecké umění s reprezentanty Maďarska, Polska, Belgie, Norska a Nizozemí v čele s vedoucím mužem průběžného pořadí evropského šampionátu Kesem Kokem. Při této disciplíně jde o jezdecké umění, zvládání vozu v plynulém smyku a o co nejefektnější průjezdy.
Vozy řídící se bokem v kontrolovaném táhlém smyku ze zatáčky do zatáčky, za ohlušujícího kvílení pneumatik a v oblacích kouře od gumy, pálící se o asfalt, nenechávali diváky v klidu. Akce mimochodem naznačila, že nejvhodnějším strojem pro podobné ježdění je BMW různých typů, které na startu jednoznačně převažovaly. Fantastickou jízdu i souboje předváděl Ivan Miškovský s unikátním žlutým monstrem, zvaným Tatrabant, což je zdánlivě Trabant. V jehož útrobách se ale ukrývá úžasně znějící motor z Tatry 613. Škoda, že nepostoupil z rozjížďky proti Belgičanovi, která se dvakrát pro úžasnou vyrovnanost opakovala. Nepostoupil, protože pneumatiky žlutého monstra tak dlouhé driftování prostě nevydržely. Nechyběli ani 15 či 16 letí jezdci, kteří si vedli stejně dobře jako zkušení matadoři. O komplikaci se postarala sobotní Prutr Šmračen, která proměnila v polovině sobotní kvalifikace závodní dráhu v brouzdaliště, takže se rozjížďky dojížděly až v neděli. Do finále se po velkém boji, napínavém do posledních metrů a po opakovaných jízdách, což pravidla při rovnosti výkonu jezdců umožňují, nakonec dostali dva Češi. Nejvíce se nakonec mohli radovat Matyáš Vaněk, který těsně porazil Ladislava Bezoušku. Zkušený favorit Kýskok si pak průběžně vedoucí pozici pojistil ziskem bodů za třetí místo. Z našich se ještě Stanislav Bezouška, startující stejně jako všichni tři medailisté z BMW, umístil na konečném šestém místě. V rámci českého šampionátu byl ale bronzový. Úřadující mistr republiky v cross country rally Miroslav Zapletal s vozem Mitsubishi L200 Strakar si v závěru srpna upevnil v maďarském Balatonfyered a okolí své vedení v šampionátu vítězstvím ve vrcholném podniku českého mistrovství Hungarian Baja. Celkově v této výborně obsazené akci dojel na třetím místě. Ve své třídě pak moravský jezdec obhájil první místo z minulého roku. Celkové vítězství si připsal Nasser Al-Attiyah na továrním voze BMW X3. Výborně si na stejné akci vedl také Aleš Loprajs s Tatrou, který se stal vítězem závodu v kategorii kamionů. Nedělní etapa byla ale pro kamiony zrušena z důvodu těžké havárie maďarského jezdce Gála, jemuž následně celý vůz schořel na trout. Posádka ale vyvázla nezraněna. Ministerstvo dopravy poměrně nečekaně v minulých dnech oznámilo novinku, že již od 1. ledna příštího roku nebudeme na čelní skla svých vozidel lepit dálniční kupóny, ale dálniční poplatky se budou hradit elektronicky. Pro motoristy to má být výhoda. Nebudou muset lepit a odlepovat doposud používané papírové kupóny. Navíc elektronické kupóny budou přenosné, takže v rodině nebo ve firmě jich bude potřeba méně než je vozidel. Příslušné palubní jednotky pak mají být pro motoristy zadarmo. Česko by navíc s elektronickými kupóny mělo být první v Evropě a okolí. Český autoklub ovšem upozorňuje, že není zcela jasné, jak chce vše ministerstvo dopravy zařídit, aby ke změně došlo už od 1. ledna, když vláda ani parlament o záležitosti dosud nejednali a jak známo, to může být i na několik let, určitě pak měsíců. Jisté je, že systém elektronických kupónů bude mít návaznost na již existující mýtný systém. Loni se mimochodem za dálniční kupóny vybralo 1,4 miliardy korun. V 17 letech byla Kamenice nad Lipou opět centrem automobilové soutěže, která vešla do dějin ojedinělým experimentem. Na zcela stejné trati se totiž odjeli společně dvě soutěže ve stejný den, jen s patřičným časovým posunem. I když ta první vyrážela pro změnu z Pelhřimova. Jednak Cebia Rally Pelhřimov, tedy oficiální rally sprint, o němž jsme již informovali, ale také rally Vysočinou, tedy soutěž takzvaného volného poháru.
startovní pole obou soutěží dohromady, tak čítalo téměř 150 soutěžních vozů, což v posledních letech nemá v automobilových soutěžích u nás obdoby. Přitom i v rámci poháru se představilo několik pěkných a rychlých vozů i posádek, jedoucích se značným nasazením. Poněkud nevýhodou ovšem bylo, že naprostá většina diváků vůbec netušila, že na trati po odjetí posledních posádek Sprint Rally po pár minutách pojedou ještě nějaká další auta. Akce totiž byla poněkud utajena, jelikož experiment vzbudil velkou nelibost představitelů FASu. Přitom spolupráce pořadatelů měla jistě velké výhody i třeba v dokonalém bezpečnostním zajištění, případně snížení nákladů pořadatelů a podobně. Ani při této akci nechyběl vyhlášený veleskop u Těchobus. Velkým stínem ale byla těžká havárie jednoho z favoritů, Rudolfa Kohouta na voze Lancia Delta HF. Ten smolně havaroval již na první rychlostní vložce a po velké časové ztrátě a bez možnosti bojovat o dobré umístění, pak na následující RZ2 za obcí Žirov ve velké rychlosti po dvojici horizontu dostal smyk a narazil do trafostanice. Zůstal v bezvědomí a vrtulníkem byl rychle přepraven do nemocnice, nicméně RZ byla zrušena i pro další průjezd Biarelli. Tak to pak havaroval kolega šéfredaktor Robert Bezouška se svým Coltem, který skončil v lese na střeše. Ale v tomto případě ke zranění nedošlo. Vítězem čtvrté soutěže volného poháru se přesvědčivě stala posádka Cycle Pecina na Mitsubishi Lancer Evo 9. V konkurenci mnohem silnějších vozů si skvělé druhé místo absolutně odvezli manželé Kopalentovi na Felicii Kit Car a třetí dojel Petr Koutný na Subaru Impreza. Příště v Motortipu uvidíte ještě podrobněji trackerský víkend v Severočeském Mostě i s několika rozhovory a včetně závodu Intersérie v rámci stejné akce. Předposlední klání českého track trialu v Pískovně v Drnovicích u Boskovic, ale také český závod FIA GT z Brna, kde se objeví i řada českých jezdců.